A když jsme, další věc byla, když jsme přijeli do toho Birkenau, tak ten náš transport přijel v noci. Já nevím, jestli ty ostatní transporty taky přijeli v noci, ale každopádně, pokud já se pamatuju, když jsem tam byl, tak ty transporty těch maďarských Židů, kteří tam jezdili statisíce, by se dali říct, tak ty přijížděli nepřetržitě, ve dne, v noci nevím, protože jsme nesměli ven, ale ve dne normálně. My jsme tam přijeli v noci. A když se vylezlo z těch vagónů, tak kromě toho řevu, protože v Terezíně žádný řev nebyl, tam na vás nikdo neřval v podstatě, aspoň já si nepamatuju, že by na mě tam nějaký SSák nebo nějaký četník řval, to nevím. A tam prostě najednou bylo tolik řevu, když jsme vylezli z těch vagónů. A teď to je rovina, to byla rovina. A teď ta světla, protože ty dráty všechny, jak tam byly, co rozdělovali ty jednotlivé tábory, to všechno svítilo, to bylo osvětlené. To byl takový strašný dojem, tak teď ten řev a ten dojem z toho. Teď jsme tam museli všechno nechat. Vlastně jsme si nemohli nic vzít. To, ještě to, co jsme si brali sebou z toho Terezína, tak jsme si vzít nemohli. A teď jsme vylezli a já se pamatuju, že k tátovi se hned přitočil nějaký vězeň, nějaký prostě ten, co tam sloužil, to bylo zvláštní komando. A ti prostě vlastně dělají tu špinavou práci, ty prostě s náma, jak se říká, pracovali. Tak se přitočil nějaký takový vězeň, ten měl ten pruhovaný oděv a říkal, že by, ať mu táta dá boty. Že měl tam pěkný boty zřejmě, aby mu dal boty, že mu je stejně seberou. No ale můj táta prostě mu ty boty nechtěl dát, nedal mu je. Takže mu zůstali, jo.